OK, takže já zdravím všechny na druhé, tady je Vedr a vítám vás u další epizody ze hry Terraria. Děkuju za všechnu předchozí podporu u minulých dvou epizod. A jo, jsem tady taky s Baxem. Čau, Baxi. Čus. Lidi, my tady tu epizodu točíme už po druhý, protože nám bohužel spadly pojistky při té první, takže jo, a uložilo se nám něco z postav a ze světa se nám neuložilo skoro nic. My jsme dělali elevator a já jsem třeba například tam tady domů dal krásnou knihovnu, která byla tady, jak teďko skáču, to a já, fakt no. Vypadala mega dobře a mohli jsme se vzdělat. A mohli jsme být chytřejší, protože prostě jsme youtubeři a máme se pořád v čem vzdělávat, že jo, takhle to prostě chodí. Ale jo, bohužel nám ta hra spadla, plus s kámo, mám fakt jako nejhorší zprávy, nám to nesinklo čestky. A přišli jsme o všechny rudy, co jsme měli. Já jsem je všechny dal do týhletý čestky a všechny nám to vzalo. Ale Baxi, mám tady pro tebe něco. Ty sice, lidi, Baxovi se nějakým způsobem podařilo ztratit tu pikejsku, kterou jsem mu udělal v minulý epizodě. Tak jsem mu udělal novou. A je to jenom silver, protože prostě platinovou ztratil. Takže smulička, ale já si myslím, že to máme všechno šanci zpátky dohnat. Prostě. Jo, no, je to jaká sakra, ta platinová pikejska byla krásná. Platinová pikejska, hlavně to byl, proto byla tvoje prostě spir. Sorry, já už musím mlčet. Ježišmarja, ne, není to cringe, je to v pohodě, pokračuj. Max Trix je mad, protože jsem dělal srandu z platiny, ale jo, to už není něco, co bychom měli teďko řešit. Teďko se musíme posunout dál na další úroveň, OK. Maxi, mám pro tebe tu pikexku novou, OK, jsi na ní no, ready? No, pojď sem s ní. Jdeme tam. Ale jo, musíme obnovit náš elevator, který jsme měli postavený už na docela solidní dálku. Ale víš co, Max je nejvíc painful. No, že budeme muset znova procházet tou vodou. Ne. Lidi, tady je dole bobří. Nevíte. My jsme tady na tom ledě strávili téměř celou epizodu na zbavování se vody. Počkej, a teď který to jsou zase, a já se teďko nejsem jistý, myslím, že tyhle dva, že jo? No. Jo, tyhle dva. My jsme strávili celou epizodu na tom, že jsme se, no teď nás posunul ten šmejt. No kopej, dobrý, já to mám markli. Markli? No jako no. Já jsem nehybl z myší, že jo? Takže dobrý. Jedeme dolů. No, nepřestávej. Tady nám začíná nějaká troška vodičky, což teda ještě OK. Ta dobrá část té vody. A teď přijde to pravý peklo, lidi. Hodíš tam. OK, dobrý. Tak si to tam užij, Baxi. No, teď přijde to co hlavní, kvůli čemu my jsme tady tak byli frustrovaní z toho, že nám spadly ty pojistky, protože tohle je ten pravý pej. No, ježiš, nech mě bejt, co chceš, sakra? Já mám pocit, že ohnivý šípy moc nefungují ve vodě. Nevím proč. Ne, mám z toho takový divný pocit, Baxi. Nevíš, čím to je? Těžko říct. Fyzika občas takhle funguje. Tak pojď. Zabij ho. Ej, počkat, tak jo, kam teďka? No teďka to musíme jít postavit ze zhora. Mimochodem lidi, zkouším nový nastavení natáčení. Mám to na 60 fps, takže mi dejte vědět, jestli se vám tady to bude líbit, nebo jestli chcete zpátky to staré nastavení. A dobrý, tak zničíme ho. Okay. No dobrý, takže my tady teď musíme postavit tady tu zeď, jo? Kámo, já začínám umírat. Ne. Jas, musíme si udělat bublinku? Ne. Oh, shit. Ty krása, tak to bylo tak mega clutch, ale ztratil jsem nějaký životy. Dobře, tak tady budeme naši vzduchovou bublinu. Ježiš, já jsem taky přišel hodně životů. Lidi, no nic, my se budeme tady tím nějaký vypořádat a ušetříme vás té bolesti, protože víme, tak že nejenom není lehký to hrát, ale sledovat taky, ne. Takže jo, timelapse time. Přijde příjemná část, yes, celý jsme to vypustili. Konečně, vypustili ještě jsme to. Ještě si to markneme a to snad nespleteme. A já se stejně dusím, což jo, dobrá práce Vedr, zvládneš se udusit, jo, někde no. Kámo, kolik tam tý, ne, my jsme to nezadělali, kámo. Jo, no. To je ale průšvih, protože tak se nám tam vypustí mnohem víc vody, než jsme původně chtěli. Ne, dobré, já si myslím, že to půjde v pohodě, kámo, nám ale se zatopí celá ta kejvka dole. No, je čas, aby jsme šli dolů. Dobře. Musíme teďka. Co mi nelíbí ty slimeové? Dobrý. Wow, slime tady trošku magic. OK. Tak jo, teďka to musíme označit. Ne, nechni mi. Mother shit, slime. Já održím, tak možná ne. Mother of God. Pojď sem. Kámo, já nemám žádný životy. Čím se dává? Dobrý, háčkem potion. Ještě jsem si vzpomněl. Ale starý terária pudy. Jo, kámo, to je krása. Ta voda furt teče. Jako, ne, že já ti říkám, zastav to tady. Zastav to rychle, dokud to jde. To je ale úplně k ničemu. Není. Co na to bude týct potom mimo tohle. Tak. Ježišmarja, ty vody tady fakt extrémně moc. Kámo, to je fakt špatný tohle. Není, to v pohodě. Čekat, já to ještě tady zacpu, tak. OK, musíme to tady za chvilku zacpat, aby mi nám to tady nepřeteklo přes hlavu.
Kámo, ty vody, co? Jo, my jsme to totiž kámo fakt tam nahoře nastavili, že to bylo. Počkej, a víš, co můžeme udělat? Počkej, ne, tak. Jo, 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 jo. To je geniální. To jsem... Ne, není to. Jo, můžeš zatím to, no, pusť to nahoře, nahoře, no. Nahoře. Cože? No? Jak takhle. Ne, ne, nahoře, vlevo, vlevo, vlevo. My to tady akorát musíme jako úplně kompletně vyplnit, půjdeme teďka do té vody. My jsme nechám... kámo, my jsme fakt jantaři, to je, není ne, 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 já vím, jak to tady bude. Tak a teďka to rychle zastav a jdeme dovnitř. Pojď, zastav to. Zastav to a rychle, hurá ke mně. Ah! Jo, dobře. Dobrá, okay. Teďka si uděláme vzduchovou bublinku, pojď vlevo rychle. Wow, rychle. Tohle je adventure, kámo. Tohle je šílený adventure. Ok, rybička nás tam čeká. No a to jsme si pomohli a hurá do další vody. Au, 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 au. Tady vzdychám jak malá holka. Dobrá. Takže a já vezmu levou stranu a ty pravou, jo? Dobře, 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 dobře. Tak pojď rychle. Počkej, ještě se nadechnu. I... Dobrý. A chtěla bys, co? Chtěla bys, ty mrcho. Dobrá, rychle to zastav. Co to bylo? Ten zvuk. To je pak krásný, kámo. Ježiši. Musíme tam udělat novou vzduchovou bublinku, kámo. Jo, já už ji tady kopu. Šikopu. Dobrá, už jdu za tebou, už jdu za tebou. Ty, jo, to je hrozný, to je tryhard, jo. Lidi takhle se dělají přesně halavejtry, když jste stejně špatní jak my. Ne, když máte takovou smůlu jak my, jako ne každému vypadne elektřina uprostřed ty vole práce. To je pravda, to je pravda. To je prostě, to je smolí pacholík, no. O, kejvka, kejvka, kejvka. Nekopej, nekopej, nekopej. Dobrý, pojď kopit tady bokem, rychle, než se udusíme. Dobře, tak jo, a počkej, já se dusím. Bude zase vypouštět půl dne, tyjo, tady tohle. Ne, dobrý, tam jí bylo docela málo teďko už, to je jo, tady tohle si pamatuju, že tady to bylo, jo. Jo, tam dole byla voda, Baxi, musíš na... Lidi, to mě tak mrzí, já jsem měl tak skvělý záběr na no, to. No, ty jsi měl ten nejlepší prank na světě. Lidi, jestli chcete vidět, co se jako fakt stalo, tak on je prostě řekl, že tam dost vody, já jsem doskočil a chcípl jsem. Ale tam, jasné, já jsem neřekl, že tam dost vody, já jsem řekl, že tam voda, jo. Já jsem řekl, že je tam voda, aby jsme jako, aby jsme prostě dodrželi naší terminologii. Jo, řekl, že tam je voda. A tohle že to na mě spadlo mimochodem. Jo, minule na tebe spadlo, tyjo. Teďka to bude jako nezvratný osud, kámo, teďka jsi viděl do budoucnosti. O, kámo, kámo, vidím vpravo čestku a dungeon, tak tam jdem. Tak to je můj nový plán, to jsem předtím neviděl mimochodem. To je pravda, no, předtím jsme šli úplně jiným směrem. To je tak krásné, že nás aspoň díky tomuhle to se dostali úplně někam jinam teďka. Koukej, a jak teďko v té česce bude mirror, že já jsem zapomněl. No prostě srdíčko. Ne, nemyslím srdíčko, myslím takový to, co tě teleportuje domů. Jo, to je zrcadlo, prostě tomu říkám. To je náš odborný termín, to je všechno, co musíme řešit. Odborný termín zrcadlo, dobře. Kámo, to je zlatá čestka, tam by mohl být. Tam se vzpomínuju, že? Ale je to zatopený. Ne, to nevadí, já tam ani nebudu líst tomu. To můžeš vybrat přes zeď, jestli se nepletu. Jop. O, oh, další shoe spikes, no tak, ty máme už 3. Danger sense potion, okej, okay, no. Ty jo, tak jsem spadl dolů. Já jsem to slyšel, no. Ne, je, super. Tak mám aspoň gold chest a tamhle vidím ještě nějakou rudu, tak já vezmu tu rudu a hold půjdeme dál, no. Tak pojď ty šmejde. Pojď, fight me, šmejde, to je nevýhodný, on je dole. Co no, já se teďka snažím to nějak tak jako vyřešit ten elevator. Doufám, že ho stavím správně, kámo, já úplně vidím, jak teďka to podělám. Jo, to zjistím, já pak spadnu a... No a ty budeš naše zkušební prasátko. Proč zrovna prasátko? Tak myš. Si myslím. Ze všech možných věcí se můžu říct, tak jsem prasátko, myšička je mnohem roztomilé. Cože? You fucker, teď když najdu srdíčko, já ti ho nedám, kámo. A jak to? No protože jsi mi řekl, že jsem prasátko a chudák, co? Proč chudák co? Myš? Jako protože jsem já myš? Ne, jakože, proč všichni jenom říkají laboratorní myš, jo, chudák myši sakra, musím tam dávat něco jiného. Jo takhle, okej, okay. Oh, já mám vozítko, já jedu, ej, kámo, tady další dungeon ale... mimochodem, jestli půjdeš tam dolů? Ty vole, kámo, ty vůbec nevíš, co se tady teďko děje v mém životě. Tyve, jestli to vozítko ztratím, tak budu fakt nasranej. Kámo, já jsem teďko tady projel strašně velkou část toho dungeonu. Wow, tady to, lidi, to je poprvé, co v této fucking hře jedu na vozítku, to je tak skvělý. Fakt? A vidím tady platinu, ty jsi už jel na vozítku? Ne, zatím v životě mám pocit, že jsem taky nejel. Počkej, mám ho v inventáři stále? Počkej, aha, to můžeš asi nasadit vždycky, tak to jsem vůbec nevěděl tohle. Tak jo, já jdu zpátky za Baxem, lidi. O, ještě nejdu, ještě jsem našel rudu, co to je? Silver, chcem silver, ten ještě chcem, že? Jo, silver ještě pohodě. Okay, tady je hodně silver. Budeme to muset potom celý uzavřít, jako, to je další věc, co je dobrý říkat, protože... Okay, tady další to. Oh, flergana, wow. Kamo, další očko máme. Oh, už mám, ale to je super, ono se to nezdá, ale my ho budeme pak moc fakt dobře využít. To je pravda. Tamhle nahoře ještě vidím nějaký rudy, ale na to už kašlu, to bylo Nechším, fakt strašně nadlouho. Invincibility potion. Spelunker mám, kamo. Nice, okej, okay. Spelunker je dobrý.
Tak to není moc dobrá reakce, sakra, jsem čekal něco hezčího. A tak jako zase tak OP není, já jsem je potom farmil po stovkách, nebo po stovkách, po desítkách určitě. Ale tak je brutálně na začátek štěkle nic nemáme, to nás úplně nakopne. Tak zatím pojď teda dolů. O, kámo, jo, máš to blbě. Ne. Jo, jako celý, jo, úplně celý. Jak úplně celý. Kámo, jak jsi to mohl takhle podělat? Prostě pojď sem nahoru. Tak ještě, prostě jdeme, takže o jedno doprava, jo? Ježišmarja, tak to přehání, že jsme si tobou úplně mimo. No ale jako, ty vole, tady máš úplně jasnou zeď, no to nevadí, to nevadí. Prostě postavil zeď na křivo, tak pohodě. Tak jsi to dělat celý sám. A nepreferuju to, proč? A nesmí tam vypuštět vodu, Baxi. Oh. Oh, teď už je pozdě, shit, okej. Okay. A voda je skvělá. Oh, a tady další trať. Nice. Další trackerino. Jdem dál, kopej dolů, kámo, to neřeš. Ne! Jo. Tak to ne, tak kámo, to je platina, to ty si můžeš kámo, neřešit. Kámo, tady. Oh. Ty vole, kdybych neměl. Mačkej háčko, kámo, když prostě nebudeš vědět, tak mačkej háčko a... Háčko tě healuje, jo? Jo. Aha, jako happy life. Happy life. Okej, okay, takhle se mi to líbí, když je to takhle, tak prostě žádný kejfy. No to je kejfy, super, že tady tohle, kam ještě žádný... to nízko, neměl bys mi být dostatečně hluboko. No ty seš tady ten, kdo má kompas, což mi připomíná, Bax zabil, nevím co to bylo, co jsi to zabil? Já vůbec nevím, ale mám kompas. Jo, salamandra zabil a padl z něj kompas. Nice, to je skvělý, že jsme už v té modrý zóně, kámo, ono se to nezdá, tohle je fakt užitečný. Tady je ta trať, ne. Počkej, co, proč to zastala jedno? Oh. Kámo, počkej, já vím co. Počkej, stop. Hehe, čus. Ty co to máš? A našel jsem srdíčko. Počkej, to je moje. Pekko. Nejsem si jistý, jestli tě ho chci dát, ale... Ty vole, stovka, no tak já jsem hovne. Kámo, vidím dvě srdíčka, ok, nice, ty tam máš jednou u sebe. Jseš hovnech? Jak to? Co se děje, Maxi? Nemám mě rád salamandr. Salamandr? Počkej, já tam jdu, mačkej háčko, press E to be happy. To je pravda. Wow. Ok, tohle je tvoje a já si vezmu tohleto druhý, co jsem našel. A našel jsem rally. Co to je? Kámo. Oh, yes! What, já chci taky, kámo. Já bych měl potom dvě. Počkej, to je to kombo. A ty můžeš dávat dvě naraz. Já si myslím, že jo, pravý a levý, kámo. Počkej, já na to zkusím, jo, já ti ho dám zpátky. Ale já možná na to potřebuji nějaký set, kámo. Já na to potřebuješ item, no. Na to potřebuji item, tak na. Tak. Kámo, tak až mi zaři ten item, tak bych to potom chtěl, jo. No, no, nevím, toho, nevím. Té lásky. Musel bys to zasloužit, jako. Takže za nějakou malou drobnost. Vidíte, úplně super, protože. Počkat, oni by to mohli lidi vědět, já mám pocit, že to jako není až tak jako známý, protože to taky celkem novinka. Že jo, můžete jako, že mít jako dvě. No, nebo já jsem to už od nějak tak extra jako nebral. Dobrá, já, tak tady já, vím, já mám pocit, že to prodává ten týpek, co je s tím spojený. Okay. Já se tady jdu ještě projet tu kejvku, hele. Protože jo, upřímně, tady jsme našli dvě srdíčka fakt za krátkou dobu, nebo ty chceš dodělat první ten elevator, jo? Hele, můžeš klidně, já budu kopat dál. Ok, tak já se tady jdu trošku zaexplorovat, jo, protože, že jo, moji diváci milují určitě explorování. Vsadím, možná ne, jestli ne, tak máte docela smůlu, tak A mě potom zkontroluj, prosím tě, jestli to kopu správně, jo. To je v pohodě, já ti to řeknu, až to celý vykopeš. Hej, tady ta kejvka končí, jak to tak vypadá, takže asi stejně se budu za tebou brzo vracet. Nice. Už mi chybíš. Au. Kamo, tady dole za další dunk, můžu tě na něho nabejtit? Okej. Okay. To zní jako plán. Ne! Okej. Žádný stres, Vedry, žádný stres, máš 180 životů. Dobrý, tak já jdu projet tady zbytek té kejvky. Tady je bacha, tam dole je boulder potom. A další srdíčku, kámo. Nice, takže ještě jsem to prošel. 180, říkáš, jo? A tam se tady je další dunk, co jsem našel. Kámo, počkej, kde je ten boulder? No, když bys šel tady napravo ke mně, tak přesně tam, takže dávej si bacha. Já teďka tady vidím lávu, kámo. Myslím, že je možná trochu zajímavější. Kámo, mám prdíky v lahvi! Yes! To máš? Prdíky v lahvi, lidi, já vám ukážu, co jsou. Angry Shoe Spike, ale to asi nepotřebuješ, že? Ničemu. Pop, mám double jump, yes! Ty vole, zatěšil! To ti závidím, ty jo. Mochodem, wow, viděli jste ten dodge, lidi? Viděli jste ty reflexy, ty vole, Michaela Jordana? Proč jsem řekl tohle? Já nevím. Je, Maxi, jakou máš pikexku? A s tou novou? Teda ironovou? Proč jsi sakra neřekl? Bo to silverovou. Vzal jsi srdíčko? Nice. Vzal jsem ho. Vypadá to, že to kopeš dobře, hele. O, zabil jsi 50. cave beta, ty jo. Hey. Úplně ničitel. On tady jo, cave beta. Ne, něco spadlo do lávy, kámo, to byla taková vlajka pěkná. Wow, shoe spikes další, jo. Tak to je fakt úžasná čestka, no. Můžeš zatím pomalu jít k nám. Tak počkej, wow, plus jedna milí speed, co jsou ty moje, plus 4 damage. A můžu mít na sobě dva shoe spiky? Nemůžu. To je smutíček. Já už tady spouštím lano dolů, kámo. Snažím se tady přemístit lávu, ty, aby nás nezabila. Jo, láva to už je horší, ale pak jak si pořídíme, pořídíme kyblíky, tak to bude dobrý. Tak, Baxi, prosím, přestaň kopat na chvilku. No, já nemám taky, ale místo. Vezmi si tohle. Okay. A Bax, na to mám, na to se vždycky najde místo. Tady ten dungeon už se bral? Nebral, tady je další čestka, yes. Můžeš podívat. Tak říkej, kámo. Prosím. Tam bude ten Mirror's Edge.
To není Mirror's Edge hra. Jak se tomu sekre říká, kam něco podobného, ale to je něco Mirror. Magic Mirror. Magic Mirror, jo. Magic Mirror, jo, úplně jsem měl teďko flashback. A něco mě zabíjí, nevím co to je. A zemře to dřív než já, dobrý už. Kamo, teďka už je tady láva, to je teď celkem high. Kamo, máš štěstí, máš taky další prdíky v láhvi. Nice. A další očko? Dobrý, kamo, dobrý, ale dobrý. Mám pro to špatný zprávy, protože tam už je láva, kámo, tam se už nedostaneme jako do výstolu. No tak musíme teďko jít do stran, no. Slyšel jsem, kámo, že to byl ty, já jsem slyšel toho kouzelníka. No, Backstreet zhoří láskou ke mně. Hele, tady máš, na. Nice. Tak já mám další suspicious looking eyes, na to radši šahat nebudu. Já bych ale nějaký zkusil, nechci zkusit jedno aspoň, myslíš, že to nedáme? Jako můžeme ho zkusit. Když máme dvě jojo, tak bychom mohli příští, to dát. Příští epizodu zkusíme, OK. Dobře, na příští epizodu. Připravíme se pořádně. Příští epizodu zkusíme jeden boj s očkem, ale... Jako myslíš si, že ho fakt nedáme? No, jako ono má, kámo, ty si neuvědomíš, kolik ono má životu, ty vole. Má asi 2500 nebo něco takového, jako to je fakt. Já vím, ale naše jojíčka dávají damage. Kamo, můžeš kopat teďka, pojď. Jseš tady, jako jistý, kdyby, pode mnou. No, já budu vždycky placeovat tam ty bloky, že jo, budu to vyplňovat, takhle budeme pomalu dolů. Ale je, obstavíme je to tady. Takhle, okay, let's go. Ty jo, tohle je klač, kámo, tohle je klač. Jednou tam dáš něco blbě a budeme oba mrtví. Nebo já se soustředím. Ale děláš to zatím dobře, Ale lávu nemůžeš před to, ne? Já si myslím, že ne, počkej, stop. Nemůžu. Dobrá, jdeme tady doprava. Doprava, ok. Doleva. Spelunker, kámo, na. Je těžký si zvyknout na ten double jump, tyjo. Jako kámo, na můžeš, uděláš tam tu platformu, podem, a můžeme to. Teďka tam, rovně. A ti můžu se prokopat dolů. Takhle? No, třeba. Jako možná byla lepší ta pevnější, ale tohle v pohodě. Ne, tak jako nesmíš meškat čipku dolů a budeš úplně v pohodě. No, oho, další kámo, já tam dám tu pevnější, protože až budeme padat, tak to uděláme. Ne. Jenom proč to tam dám. Uf, viděl jsem ten. Tak pojď tady, jdeme hlavně tam dalším, že? Kámo, vidím srdíčko! Běž si pro srdíčko. Ne, to je tvoje teďko. No jako mohlo by být moje, jako nebudu díkat, co ty máš 200 životů. Je tvoje. Však ty máš 180, ne? 160 mám teďka. O, oh, sakra, tak já jsem ti jedno vzal, tak to se omlouvám. Tak dobrý, aspoň teďka budeš mít dvě zase. Já jsem nice. Myslel, že je moje z nějaké důvodu, já jsem prostě greedy son of a bitch. Ale dobrý, já bych dal to srdíčko a odebral bych se domů, co ty na to? Já bych ještě možná šel trochu víc hlouběji, já si myslím, že ještě můžeme z toho něco vymáčknout. Dobře, OK. Fine, mám life crystal. Life crystal, co? Ah, kouzelník tým! OK, Time, prosím tě, musíme se tady něco ujasnit. Týma? Musíme se tady Time něco ujasnit, jo? Ty se tady nejseš prostě vítanej. Proč se tady teleport? Ne, on střílí přes zdi, to je tenhle hajzl. Počkej, teleportuj se ke mně, sakra práce. Tak, pojď Time. Jo, zabil jsem Tima a mám kouzelnickou čapku. Nice. To znamená, že mám achievement ještě ke všemu. Super. Tak a počkej. Increased magic damage. Aha. 2 defense. Takže ta moje vision je lepší, ale na kosmetiku je... Ježiš, já jsem mák. Podáš dobře, jo. To je boží, kámo. To je boží. Pojď mě pomoct radši, tyjo, ty mágu pokopat ještě elevator. Víš, co ti chci dát? Chtěl jsem ti něco dát vůbec? Já nevím, neposlouchej mě, jdeme dál. Počkej, co? Ano, já srdíčko jsem... chtěl dát, vole. Kámo, co je tohle? Penízky. Jo, srdíčko jsem ti chtěl dát, no dobrý, já jsem úplně zapomněl. Na moje srdíčko napovídáš, jo. A jo, tvoje, ne, já se snadu. Kámo, tady už je peklo. Nice, tak pojďme ještě dolů. Je to už peklo pozadí tohle? Jo. Je, že? Můžeme se stát. Můžeme tady ještě teoreticky něco natěžit, co to je to? Jako. Počkej, kámo, tady tohle můžeme vypustit, kámo, to vím, jak uděláme. Počkej, jenom to levý, kopej. Pojď na mě. Jenom to levý, tak. A teďka sleduj profesionála v práci, ty uděláme to úplně stejně. Tak pojď. Och, já se bojím, kámo. Tak jo, a teďka, kámo, nehejbej, kopej dolů. Já ti nevím, kámo. Počkej. Můj bože, imp, kámo, riperony, imp, peperony. Jsi bloňk. Okay. Maxi, prosím tě, můžeš řešit naše problémy. Já se snažím tady zpracovávat, kámo, you had one job. I had one job, jo, tak ty vole. Počkej, dobrá, jdeme, hotovo, easy. Tak počkej, tak kámo, pojď ještě, tady uděláme ti takovou, to je jedna moje tajná taktika, kterou já jsem se naučil. Já stejně říkám, k čemu jdem do pekla, když tam dostaneme tak extrémně napisk. No, aby jsme to měli. Počkej, kámo, hlavně mě teďka to, jo, nekopej. Počkej. Hlavně mě teďka nekopej. Proč bych něco takového dělal, Maxi? Proč bych něco dobrá, takového dobrá, vypustíme dělal? To pěkně. Tak pojď, lavičko. Šedířský taktiky, koukej. Oh, yes. No jo, my jsme fakt šikovní. Jo, je to super, tak můžeme zase pokračovat naším, okay. Naším ďábelským plánu. Už jsme tam, kámo. Nebo nejsme ještě, bohužel ne. Pojď. Kámo, pojď ty vole, nekopene.
To je strašný s tímhle člověkem, lidi. A můj bože, zase kamera, lidi, zase kamera, zase jste neviděli můj obličej. Ale vypadá to, že už jsme v pekle. Yes, boy. Akorát teda nevím, jestli jsme tam nějak jako extra potřebovali, abych měl být jako... No, potřebovali jsme to dokopat. Tam u sebe 32 goldů, to je jediný důvod, proč mě mrzí, že to jsme tady a že tady zemřeme. Ne, se počkej, stop. Teďka serious business, ok? Jdeme, pojď ještě. Ní se, a jedem. Oh můj bože, ok. Jako ty jojíčka dělaj damage. Pohodě. Dobrý, pojď, pouštěj to tam. To máme. Tere. Říkám, že ti došlo. Tere, mám ještě 8. Osm! Ok, teď došlo. To neřeší vůbec naše problémy. Řeší, podívej. Počkej, já se podívám, jestli mám nějaký. Nepotřebujeme lano, Ježíš Maria. Nemám žádný. Nepotřebujeme lano, podívej na tohle. Já mám potřebujeme aspoň jednu čečky, tady na ty české potřebujeme, ale klíče. Ne. Proč tady vůbec jsme? Vem ty, hej, tu furnejsku chceme, ne? To potřebujeme. No jako dokud nemáme ty pekelný materiály, tak ne. No a nemůžeme vytěžit, na to potřebujeme platinovou, ne? Ty máš platinovou? Já mám platinovou. A tak nemůžeme nějaký vytěžit? Can mine meteorite, ne? Kámo, my jsme zapomněli na meteorit. Ježíš, a jak udělám meteorit, když to nemůžeme? No ten nám musí spadnout. To musí být random, že? Počkej, ale já si myslím, že bychom to měli být schopni. Počkej, zkus to. Pojď, tohle by nám fakt mega pomohlo. Nope. Do prdele. Nejde to, Maxi. Přeskočili jsme jenom. Jsme já tady moc brzo. Já ti to říkal, sakra, já vím, že jsme tady moc brzo. Tak umíráme nebo jdeme nahoru? Asi umíráme, že? Ok, čau. Ok, ne. A můj bože, pojď. Dobrý, mám ho. Cože? Kámo, ty máš takový podělaný štěstí. Kámo, ty ani nevíš, jaký máš štěstí, ty si to ani neuvědomuješ. Já si to uvědomuji, já jsem přesně věděl, co dělám. Okej. Dobrý. Okej, quick stack nem tady, tak. My tady ještě nemáme žádný obchodníka, jak se quick stackuje? Tam máš takový tlačítko. Tak, hele, jdeme přidat další sochy do naší sbírky. Tady máme panu Marii. A tady máme Spartakuse, ok? Tak, plus tady máme nějaký další čestky, ale ty teďko aktuálně asi nepotřebujeme, tak... Wow, kámo, vidíš to fialový oko? Co to je? Tyjo, kámo, na toho bose se těším, toho musíme dát. Ok, lidi, příští epizodu dáme bose, tyjo, bude to rozhodně sranda. Bude to zábavné. Možná bych se podíval na ten meteorite, určitě tady někde bude, si myslím. Já mám pocit, že to ti musí spadnout a já nevím, jak se to dělá. Není to tím, že zabiješ to oko, nějakýho bose buď zabiješ, nebo můžeme se podívat. Možná nemusíš vyhrát goblin válku nejdřív. Já si to vůbec nepamatuju. Já vůbec se taky nepamatuju, tyjo, to už je taková dávná doba. Ale ještě jsme zapomněli podle mě před peklem na ten klasický dungeon, jestli víš, co myslím. To na ten, co je na konci mapy. Takže jo, máme toho fakt hodně, co jsme přeskočili, vůbec nevím, proč jsme šli takhle rychle do pekla. Ale ještě nakonec bych tady proměnil všechny materiály na rudu. Hoď mi když tak všechny matroše, co máš, já tam hodil. Musím tě tam hodil. Jsou, jo, tady vidím. Ty vole, takovýho silveru, kámo. Kolik jsi z toho škudlil, sakra práce. Ještě ti tady něco hodím. Tady mám ještě nějaký bary, na, proti možná ještě trochu může pomoct. OK, to je všechno. Měli bychom ještě i na příští epizodu potom připravit obchodníky. Nekombinujou se, kámo, ty Lucky Cloud in a Bottle s těma Hermes Boots? Ano, kombinujou. Ale nevím, ale jak... potřebujeme workshop, workbench, nebo něco takového, workshop jo. Možná se to jmenuje. Ono to potom má nějaký lepší účinky, mám pocit, že to aj letí, no, že ne, no, aj lepší účinky a ještě ti to ušetří slot, že jo? Je to okay, takže to potřebujeme co nejdřív udělat. Ale... LOL, 1000 damage, ne, dala. Ta hvězdička, viděl jsi to? Jo. To je strašně strong. Ok, obnovujeme naše zásoby, já přemýšlím, co můžeme udělat. Mám 10 platinum barů, co se z toho dá udělat? Já bych spíš udělal platinový brnění teďka. Platinový brnění, ty nechceš pickaxku, jo? Já si myslím, že bychom měli teďka dělat už lepší pickaxky než platinový. Já si myslím, že nejbližší jsou meteorit, ale ty jo, nejsem si jistý, lidi, jsme trošku nevzdělaní, jo, jsme trošku tady půlujeme youtubery právě. No jo, každopádně, lidi, to bude asi pro tuhle epizodu všechno. Dostali jsme se do pekla, příště půjdeme, příště zkusíme bose a pak asi půjdeme do dungeonu, takže jo, děkuji vám za zhlédnutí tohle videa, pokud se vám líbilo, určitě zanechte palec hore a uvidíme se u dalších videí, zatím čahoj!